Každý člověk chce být šťastný, každý potom touží. No, ten současný svět tomu moc nepřispívá. Jestliže i vy toužíte po šťastném nebo alespoň šťastnějším životě a chcete se zbavit svých problémů, tak je tady už cesta, která i vám může pomoct. Metoda RUŠ je osvědčená technika. Funguje tady řadu let. Pomohl jsem s ní mnoha tisícům lidí, klientů, a oni se zbavili úplně a trvale svých problémů. Metoda RUŠ je zkratka pro rychlá a účinná změna skutečnosti. Jinými slovy, to, co ve mně vytváří jakýkoliv nepříjemný pocit, se dá vyřešit úplně a trvale tak, že to v sobě nemám a jako přirozený důsledek to přestávám žít. Od teď do budoucna. Je exkluzivní v tom, že je velmi rychlá a velmi účinná. A já po vyřešení svého konkrétního problému přestávám od této chvíle ten problém žít. Už nikdy v budoucnu ho nemám. Metoda RUŠ je nějakýkoliv problém, ale není pro každého, jenom pro ty, kteří se rozhodnou ty problémy vyřešit, anebo žít šťastný život, nebo cokoliv jiného. Ale je potřeba, aby to bylo ze srdce. To, co já opravdu chci, po čem toužím. Jestliže žijete kvalitní, plnohodnotný život ve všech oblastech svého života, tak nemáte co řešit a já vám k tomu ze srdce blahopřeju. A pokud to tak nemáte a chcete to, tak vám k tomu může pomoct zcela efektivně metoda RUŠ. A já vám přeju, abyste se k tomu kroku rozhodli co nejdříve.